Den co den mizí v naší zemi pod betonem nově vznikajících domů a továren v průměru 10 hektarů zemědělské půdy. Libor musil z Jihlavy, ale v rámci rozšiřování své firmy ve Slavkově u Brna zeleň ničit nechtěl. Vybudoval proto stavbu, která je naprosto unikátní, a to i z celosvětového hlediska. Zachycuje vodu, vyžaduje 6x nižší náklady na chlazení než klasické budovy a sama dokáže snížit teplotu okolí až o 10 stupňů. Navíc pohlcuje oxid uhličitý a snižuje hladinu hluku. Její tvůrci za ně taky dostali cenu Josefa Vavrouška za výjimečný počin ve prospěch udržitelného způsobu života a životního prostředí. A hned poté se také rozhodli, že budou v tomto trendu ochrany krajiny pokračovat. Pojďme si tedy prohlédnout jejich nejnovější dílo. Libor Musil se vrhl do podnikání hned v roce 1990. Během čtvrtstoletí vybudoval firmu, která dodává montované příčky do interiérů po celém světě. Staví taky plechové haly. Když ale před necelými 5 lety chystal prostory pro své vývojáře, rozhodl se jít na to jinak. Inspirací se mu stal jeho vlastní dům. U něj totiž proměnil kousek moravské stepy v živou krajinu. Díky zadržování odpadní vody. Je to vlastně standardní montovaná budova. To byl taky ten účel, aby to bylo rychle postavené. My jsme to postavili za 27 dní celou tuhle tu budovu. Ale ten rozdíl je v tom, že v podstatě radiační plochy, které na budově normálně pod slunečním zářením vytváří horko, radiují to teplo, že jo? Tak my jsme tyhle ty radiační plochy zakryli zelení. Budovu kryje zarostlá střecha, která je skoro bezúdržbová. Většina fasády zmizela pod speciálními koši se substrátem a s rostlinami, které už trochu péče potřebují. Zalévají je tu vlastní odpadní vodou. To znamená tu odpadní vodu, která proteče toaletama, tak my ji vyčistíme zase na té budově, na střeše a na stěnách té budovy, kořenovou čistírnou odpadních vod. A vlastně tím máme dostatek vody na to, aby jsme mohli zavlažovat ty fasády. A tím odparem vody přes ty fasády vlastně dochází k ochlazování jednak toho okolí. A když ochlazujete okolí vlastně budovy, tak tím se ochlazuje i vnitřek té budovy. Díky rostlinnému obalu je i v horkých dnech v interiéru bez klimatizace příjemná teplota. Krom toho si zaměstnanci můžou utrhnout jahodu, papriku nebo třeba pažitku. Náš zahradník, který tady okolo toho chodí, tak 3x do roka to musí ostříhat, někdy třeba sem tam něco dosadit a o to víc někdy na jaře, že jo, na jaře se tomu prostě musí dát trošku větší péče, aby se to celý nastartovalo. Ale je to, myslím si, taková srovnatelná činnost, kterou máte, jak říkám, se zahrádkou, na které vám záleží. Po 5 letech provozu byli ve Slavkově mile překvapeni z toho, jak okolí budovy ožilo. Rozhodli se proto, že budou podobně koncipovat i novou halu svařovny. Dokončili ji letos v červnu. Ten rozdíl mezi tady touto halou a těmi jinými budovy je fakt jako markantní a my to tady vidíme hrozně dobře, protože my máme tuto halu a pak jenom přes jedny dveře přejdeme do té staré haly a to je úplně jiný vzduch a úplně jiné klima. My tady máme v této zelené hale prostě krásný prostředí, dobře to voní, není tady horko v létě, je nám tady prostě dobře. Stavba sama čistí odpadní vodu a akumuluje tu z přívalových dešťů. Díky vsakovací zahrádce a retenčním jezírkům vůbec nepotřebuje kanalizaci. A zatímco nad klasickou halou se vzduch v létě rozpálí i na 80 stupňů Celsia, nad tou zelenou se ohřeje na hodnotu až o 50 stupňů nižší. Samozřejmě se o to musíte starat, prostě není to ta ocelovka. Ale jako není to tak náročné, jak si všichni myslí. My to, ta hlavní údržba je vždycky 2x do roka, na jaro a na podzim, kdy se to musí zastříhnout ty traviny. Obsah speciálních košů předpěstovávají ve sklenících ve spolupráci s Mendelovou univerzitou. Zkoušejí různé typy substrátů i rostlin, do každého prostředí trochu jiné. Určující je jednak podnebí, ve kterém se nachází stavba, kterou budeme ozeleňovat. Důležitá je orientace stěny, na kterou jsou koše určené. Pro jižní stěny, kde je intenzivnější sluneční osvit, je nutné prostě mít substráty, které lépe zadržují vodu a rostliny, které lépe odolávají teplu. Naopak na severní stranu je nutné osadit rostliny, které nepotřebují tolik slunečního svitu.
Ekologické konstrukce ty klasické asi hned tak nevytlačí. Konec konců Musilovi taky dál staví pro zákazníky i obyčejné plechové haly. Jenže sami chtějí jít příkladem a věří, že právě tohle je pro svět ta správná cesta. Zastavování krajiny totiž bude nejspíš pokračovat dál. Ale ve Slavkově našli řešení, jak životnímu prostředí a de facto i lidem alespoň trochu pomoct. Ty lidi dýchají úplně jiný vzduch, lepší vzduch, že jo? A i třeba to, že jste ve spojení s tou přírodou, že vlastně při každém pohledu z toho okna vidíte hnedka zeleň a když vyjdete pár metrů od svého pracoviště, tak jste vlastně v oblasti šťavnaté zeleně. Takže já si myslím, že tohle to všechno velice působí na tu psychiku lidí, na tu jejich pohodu a vlastně je to ten účel, proč jsme to takhle udělali.